Vážení diváci, milí podporovatelé, přátelé Československo-sovětského přátelství. Toto video nejspíše naruší zažité představy o tom, jak fungují a nefungují sankce a jak pokrytecky západní, konkrétně dvě automobilové firmy, tyto sankce oficiálně dodržují a neoficiálně vesele obchodují a prodávají své automobily i nadále v Rusku. A já vám v tomto videu přinesu důkaz, který jsem sám vlastnoručně natočil. Ze všeho nejdříve bych však chtěl poděkovat všem, kteří mě podporují, ať morálně, tak finančně. Nejenom mě, ale mou rodinu, moji manželku Světku. Jsme moc vděční za to, že se neustále rozrůstá počet odběratelů a lidí, kteří nám fandí a píší nám, že jsou rádi za naše videa, za naše informace a v neposlední řadě i za náš nový projekt Televizní noviny. Tady je napsáno pomeranč, škola neformálního vzdělávání. To netuším, co je. Bylo to ve dne, kdy jsme byli s manželkou v botanické zahradě. Toto video je vlastně složeno ze dvou částí. Vidíte gruzinskou kuchyni, tam jsme nebyli. Neměli jsme čas a asi nejspíš ani peníze, protože to tam bude velice drahé. Ze dvou částí toto video. V druhé části uvidíte ruch města ze dne, kdy jsme byli v planetáriu. Do Army Shopu jsme taky zašli. No a tady už jsme v té druhé části, kdy jsme se vydali do planetária. Šli jsme z metra a asi kilometr pěšky. A důvod, proč vám tohle video ukazuju, je šok, který jsem zažil po cestě, když jsem tam našel. No, to za chviličku uvidíte. Tady je benzínka, projděte si ceny. Tak tohle je pro všechny, kteří se mě ptali, kolik stojí benzín. Detailní fotky tohoto ukazatele uvidíte ještě v poslední části. Soutěžní otázka. Myslíte si, že velké západní firmy dodržují striktně sankce vůči Rusku, stejně tak, jako to dělají české firmy? Nebo jsou to pokrytci a nějakým způsobem to obchází a pouze v Česku jsou blbci, kteří všechno dodržují přesně, co jim nařídí z Bruselu. A jsme na místě činu. Britská automobilka Jaguar. Nacházíme se nedaleko planetária. A tohle je oficiální prodejce vozů BMW v Rusku. Oficiální. Ne nějaký pokoutný. Na ceduli vidíte, v jaké ulici se nacházíme. Tohle je oficiální prodejce automobilky BMW v Rusku. Pořádně si to prohlédněte. My se k těmto záběrům ještě jednou detailně vrátíme. Toto je jedna z částí Petrohradského vlakového nádraží. Tady se prodávají vstupenky pro obyčejné rychlíky. Pro rychlovlaky je určená jiná kasa a jiná část nádraží. Západ prodává speciální techniku do Ruska přes Finsko. Článek je z 19. ledna letošního roku. Většina západních automobilek dováží do Ruska své výrobky přes Čínu. Loni se zvýšil export vozů z Číny do Ruska sedminásobně. Jakoby zázrakem. Jak vidíte na digitální tabuli, natáčeli jsme 23. ledna.
3. března 2022 Jaguar, který vidíte, zastavuje export do Ruska. V Petrohradu si automobil Jaguar můžete úplně normálně koupit v jejich vlastní prodejně. A tohle je Lahůdka. Autosalon firmy BMW. 1. března 2022. BMW zastavuje export svých vozů do Ruska. Nejen BMW, ale i ostatní západní automobilky oficiálně přestávají prodávat svá vozidla v Rusku. Tak ještě jednou a zpomaleně. Oficiální prodejce automobilů BMW uprostřed Petrohradu. Vlastnoručně natočeno na můj čínský mobil. K mání je i servis a náhradní díly. Samozřejmě. Vždyť je to prvotřídní firma BMW. Kdo se byl podívat v automobilce v Mnichově, tak ví, že tohle je jejich systém. Po 4 měsících jsem konečně v Rusku narazil na plesnivý sýr, který se v Čechách jmenuje Niva. Sýr s modrou plísní. Tak jsem ho vyfotil a spolu s ním i pár dalších sýrů a salámů, abyste viděli, jaké jsou ceníky v Rusku. Byl to takový malinký zapadlý obchůdek. No a tady už vidíte ceny benzínu a nafty. Je to v rublech za litr, takže dělte 4. Tahle básnička ve vlaku mě zaujala. Děkujeme všem, kteří nás v lednu podporovali morálně i finančně. Moc si toho vážíme. Dívejte se zítra večer v 7:30 na další televizní noviny. Z Petrohradu, korespondent Československé televize František Karel Ladislav.